Dobrý den a vítejte u Týdne mobilně takového speciálního selfie edici, protože ho natáčím přímo z výstaviště. Tady pokud byste se chtěli jakoby na CES podívat jenom kvůli mobilním telefonu, tak popravdě asi moc nadšení nebudete. Není tady těch novinek z hlediska evropského zákazníka zase tolik, jsou tady především produkty pro americký trh a to ještě popravdě v omezené míře, protože řada jinak těch mobilů je globální, takže přímo na CESu je těch mobilů velmi málo. Hlavní hvězdou je tady řekněme procesor Snapdragon 820, který již zakrátko bude součástí právě těch vlajkových lodí. Tedy výkon bude mít dostatečně vysoký, řekněme nějakých 20% nad tím, co je aktuálně v těch vlajkových lodích. A tam jediným telefonem, který se tady vystavuje se Snapdragonem 820, je čínský LeTV, značka, která vyrábí od mobilů po auta, ale u nás není známa, do Evropy se nevozí. Pokud jde o produkt, který asi tak jako jediný budete mít v Evropě k dispozici, tak je to Huawei Mate 8. Toto je stánek Huawei, kde právě ty telefony se vystavují a ten telefon vám neukážu nějak zblízka, tady ho můžete když tak vidět na těch pultech za mnou, ale celé toto video právě natáčím na Mate 8, na přední kameru, která má rozlišení 8 megapixelů a natáčí ve Full HD, takže sám jsem zvědavý, jak ta kvalita nakonec bude vypadat. Huawei Mate 8 přijde do České republiky zhruba v březnu za cenu 15 000 a to je popravdě už termín okolo toho barcelonského veletru, kdy to právě vypadá, že by už mohly být uváděny ty vlajkové lodi jako Galaxy S7 a další. Není úplně jisté, že S7 bude mít Snapdragon 820, je docela pravděpodobné, že Samsung opět použije svůj vlastní procesor, ale ten výkon by měl být právě nad úrovní Mate 8. Mate 8 používá vlastní procesor od Huawei, který je výkonný z hlediska dnešních mobilních telefonů, je to nejvýkonnější, ale je kousek pod tou 820 od Qualcommu. Proto je docela pravděpodobné, že ta cena 15 000 korun v České republice bude docela normální, protože Huawei si za tuto v podstatě dnes vlajkovou loď nebude za pár měsíců, kdy ten mobil přijde k nám na trh, být schopen účtovat tolik. Huawei Mate 8 jinak výborný telefon, ale právě má ty technologie trošku starší, například nabíjení přes micro USB konektor, přičemž všechny novinky tady už mají k dispozici USB typu C. Ale to si budeme vykládat, přece jen micro USB je stále to užitečnější a bohatěji zastoupené rozhraní, pokud jde o připojování mobilního telefonu. Z těch tradičních výrobců mobilních telefonů musíme zmínit LG, která taky tady přinesla nějaké novinky. Toto je novinka K7, low-end, jenom se zajímavým designem. Tady 720p display, rozhodne cena, bohužel nevíme ji přesně. Vedle toho bude existovat ještě K10, větší displej, ale také 720p. Takže tam možná bude zajímavé především, kolik to bude stát a tedy tu nejdůležitější informaci se tady nedozvíme. Z hlediska dalších výrobců, ale tady moc dalšího k vidění není. Čekalo se, že Sony na CESu nic v oblasti mobilních technologií nového nepředstaví a Sony nesklamalo. Takže je tady Z5 Premium, to, co známe z IFY, případně klasické Z5, ale ty novinky buď Sony uvede na mobilním kongresu v Barceloně, nebo třeba až na podzim. Sony právě v oblasti mobilních telefonů bude mít letos takový krizový rok. Uvidíme, jestli zůstane v rámci mobilních technologií pouze u dodávek svých
čipů pro fotoaparáty, kde téměř dominuje, a zda neodpíská tady tyto telefony. Ale od Sony v oblasti mobilní technologie nikdo nic zásadního na CESu nečekal, takže toto není zas tak zásadní zklamání a všichni netrpělivě očekávají, s čím Sony přijde na MWCčku v Barceloně. Tablety jsou celkově na ústupu, co se týče prodejů. Takovou tu nejzajímavější novinku tady ukazuje Samsung a je to Galaxy Tab Pro S. Dlouhý název a také ukazuje to, co je tím novým trendem. Není to tablet s Androidem, ale s Windows 10. To ale neznamená, že by byl nějak obyčejný a nevystupoval z davu. 12-palcový OLED display, to je ta hlavní charakteristika tohoto stroje. Unikátní tablet tedy z Windows, který má i OLED obrazovku. Cena jako u těch ostatních OLED zařízení tady není známa, ale Samsung by rád konkuroval Surfaceu od Microsoftu. Takže tam bychom mohli čekat, že se ta cena bude pohybovat. Z hlediska chytrých hodinek je asi nejvíce charakteristické to, co tady udělává Samsung. Na podzim uvedl tady tu řadu Gear S2 a letos udělal novou barevnou úpravu. Je to opět 18-karátový platinum nebo platinum, ale jsou to stále ty samé hodinky. Podobný krok udělali Huawei se svými chytrými hodinkami, také udělal speciální edici se zlatem a svarovský krystaly, ale je to zkrátka jenom krok směrem více ke stylu, z toho může se odlišit, ale z hlediska technologií tady v hodinkách velké inovace nejsou. Jedinými čistě novými hodinkami, které nejsou jenom tak nějaké jakoby staré hodinky v novém krytu, jsou tyto Casio, které mají označení 2TV SDF10. Hodinky jsou dost tlusté, robustní, jsou to outdoorové hodinky. Casio tady využívá tu svou zkušenost s hodinkami G-Shock, takže i tyto Android 2 hodinky by měly být dostatečně odolné. Oproti těm ostatním Android Wear hodinkám mají tyto vystavěný barometr, takže dokáží měřit, jak tady vidíte, za mnou výšku, tlak a mají také vystavěný kompas, ale není uvnitř GPS-ka. Z dalších unikátních vlastností těchto hodinek je třeba zmínit display. Klasicky je tady to LCDčko, které známe například z Moto 360, ale přes něj je schovaný ještě další display, takový typicky digitálkový, se kterým ty hodinky vydrží měsíc. V režimu Android Wear tedy vydrží standardní 2 dny, ale pokud aktivujete režim digitálky, tak vydrží klidně 1 měsíc. Co se týče klasických nositelností, tedy fitness náramků, krokoměrů a podobně, tak novinkou je tady Fitbit Blaze, což jsou, no spíš, Fitbit je označuje jako chytré hodinky, ale popravdě je to víc krokoměr a měřič tepu, který má některé chytré funkce, ale nemůžete do toho nainstalovat například aplikace, což už je dneska standardní součást všech chytrých hodinek. Z hlediska těch ostatních nositelností je jich tady celá řada, téměř nelze spočítat, kolik je tady krokoměrů, to je už zcela běžná záležitost, ale novou inovací je tady přechod od toho měření sportovních výkonů ke zlepšování zdraví. To tedy znamená, že jsou tady měřiče tepu, měřiče tlaku, měřiče glukózy a nabídka jich tady zabírá celý pavilon. To také znamená, že se rozšiřuje ta cílová skupina. Fitness náramky oslovují zejména ti, kteří chtějí zlepšovat svůj sportovní výkon, chtějí sportovat ve větší míře, ale ty ostatní čidla pro zlepšování zdraví, ty mají smysl pro mnohem více lidí a vypadá to, že jednou budeme
ve spojení s doktorem čistě pomocí těchto senzorů. Takže iHealth je nový trend. Je už nyní k dispozici celá řada produktů, které to umí, ale nastupuje to ve větší míře. Mnoho firm se v té věci angažuje, takže toto je z mého pohledu hlavní trend tady na CESu v nositelnostech. Virtuální realita je pochopitelně velkou hvězdou letošního CESu. Z hlediska mobilních zařízení je to samozřejmě Samsung Gear VR, vyvinutý ve spolupráci s firmou Oculus. A tady vidíte, že je plno. Ačkoliv Gear VR se v Americe už prodává, je běžně dostupný, tak zájemců o to si na vlastní oči vyzkoušet Gear VR je celá řada. Z těch dalších VR záležitostí tady například Creative vystavuje něco podobného jako Gear VR, ale spíše řekněme, že je to blíž tomu cardboardu, protože to nemá takové možnosti rozšíření a není to vyrobeno speciálně pro nějaký konkrétní telefon, ale i Creative se v této oblasti trošku angažuje a co se týče cardboardu, tak v různých variantách je tady k vidění rozhodně ve větším než malém množství. Z hlediska virtuální reality, ale zatím není nic přímo pro mobilní uživatele, kromě toho Gear VR od Samsungu. Velkou část na CESu zabírají drony, je tady celý pavilon vyhrazený pro ně, například značka DJI, která je tady takovým jakoby etalonem mezi tím, co má umět komerční dron. Přesto show tady totálně ovládl tento dron. Od značky Yihang je toto dron pro osobní přepravu. Uvnitř je místo pro jednoho cestujícího, který ale nemá v podstatě žádné řízení. Máte tam jenom sedadlo s tabletem, není tam tedy nic, jakým způsobem byste to mohli ovládat. Zkrátka si vyberete cíl a ten dron vás dopraví, kam je potřeba. Yihang tady neukazuje nějaký reálný záběr. Toto jsou rendry, na chvíli se tam objeví start do výšky jenom 1-2 metrů a není ani jisté, že uvnitř během toho testu byla osoba. Ale Yihang chce tento dron prodávat už v letošním roce. Cena nebude nízká, počítá se s cenou okolo $300,000, ale může to naznačovat budoucí trend osobní přepravy, kdy nějaký taxík vás z letiště do hotelu dopraví v tomto autonomním létacím prostředku. A to bylo takové krátké shrnutí toho, co je tady na CESu zajímavého k vidění. Končím tady u tohoto loga CESu, kde se všichni fotí, tady to je továrna na selfies, takže tento selfie jen mobilně zakončím stylově u tohoto velkého loga CESu.